Já bych navrhoval trošku jiný postup. Zkuste se mě zeptat, na co ostatní chtějí. Vy máte pořád záložní otázky. Já bych si rád minimálně jednu, dvě, tři otázky od vás vzal a pokusím se odpovědět opravdu na cokoliv. Tak prosím, první dotaz. Vidíte, že jsou připraveni. Povídejte. Chtěl jsem se zeptat ohledně banky Raiffeisen Bank, protože není na tom moc dělo a jaký máte na ní názor. Jestli teda když to kontrolujete, protože... Jo, děkuji, odpovím. Takže první otázka byla aktuální stav Raiffeisen banky. Druhá otázka, prosím. Mě by zajímalo, co by se pravilo euro v České republice. Jo, co by se stalo, kdybychom přijali euro? Euro, dobře, euro včer. A do třetice, třetí otázka, ať si můžu vybrat. Ještě jednu mi položte. Prosím. Jaký si máte názor na to, že Andrej Babiš je ministr financí? Takže... Tak já vám děkuji za dotazy. Schválně beru tři, abych si mohl vybrat, na co odpovím, jo? Ale nebojte se, i vám odpovím, zkusím to nějak dát. Takže první otázka, jaký je můj osobní názor na Raiffeisen banku? Tak, musím rovnou říci, nebuďte zklamaní či překvapení, že musím odmítnout komentáře na jakoukoliv specifickou instituci. Protože přece jenom z mojí pozice mám insider informace, jak která instituce funguje, což je logické, protože my ty instituce dohlížíme, my ty insider informace máme. Ale já se vám pokusím tady popsat, jak to funguje. Funguje to tak, že dohled pravidelně téměř denně sbírá informace ze všech dohlížených institucí, včetně Raiffeisen banky, nazývá se to offsite. To znamená, oni nám posílají data zašifrovaná pravidelně sami. Když se rozsvítí nějaké, my říkáme už oranžové světýlko, že nám něco nehraje v těch číslech, a to něco znamená třeba, že investovali někam peníze a ty peníze negenerují výnos. Nebo, že porušili nějaké limity, tak pak přejdeme na takzvaný on-site, to znamená, pošleme tam kontrolní hlídku, ať se na to podívat, co se děje. A takhle funguje dohled a jsme v uvozovkách zodpovědní za každou instituci, že má implementovaný systém toho dohledu, že znají ty pravidla, že je dodržují. My nejsme zodpovědní za to, že ta instituce krachne nebo ne. To nikdy nemůžete vyloučit, pokud dělá špatné projekty, pokud dělá dokonce nějaké, řekněme, porušení práva. To nelze vyloučit. My jsme zodpovědní, aby to systémově nepadla celá. To je ta finanční stabilita. Jo? Pokud se ptáte na konkrétní instituci, říkám, nemůžu odpovědět, ale mám pro vás jednu jedinou radu. Veškeré tyto instituce mají povinnost pozvat si auditora, dát prostě auditovanou zprávu a vy se můžete jako klient nebo jako akcionář vždycky podívat do té výroční zprávy, co říká auditor, jaké mají výši aktiv, pasiv a je pak na vás, na svobodném rozhodnutí, jestli té instituci věříte, jestli v ní půjdete nebo půjdete někam jinam. Já jsem před chvíli řekl, kolik tady máme bank, bavíme se přes 20 různých bank a poboček. Vy nemusíte být v jedné, vy můžete být v několika. Jo? A aby, protože v tom finančním trhu je to o důvěře a bohužel je tady ta asymetrie informací ve stylu, vy dáte některé bance své peníze a ty peníze uvidíte až za rok, tak rovnou říkám, je tady speciální institut a nemají ho všechny země. Na světě nemají. Je pravda, že ho mají teda všechny země Evropské unie, přežijeme na jednotném trhu EU a ten institut se nazývá pojištění vkladů. Tudíž, aby přece jenom byla rovnováha mezi klientem a tou informací a vy si vyčtete ty zprávy nebo tu informaci jednou za čtvrt roku z těchkových těch průběžných zpráv, jednou za rok z výročních zpráv, tak aby ta asymetrie nebyla takováhle nerovná mezi klientem a finanční institucí, tak existuje pojištění vkladů, kdy každý vklad je pojištěný do výše 100 000 euro. No. Tudíž můžu říci, jak funguje dohled, to jsem popsal, můžu říci, že se snažíme předcházet těmto věcem, kontrolujeme, jak to mají implementované ty věci, ale nikdy nemůžu hovořit o konkrétní instituci, je to pak na vás, které instituci vy, jak sledujete její fungování, sledujete jejich výroční zprávy, jestli věříte, vždycky máte právo konkurence. Druhá otázka. Dopady eura v případě vstupu České republiky do eurozóny. Mohl bych začít hovořit, že ekonomicky jsou prokazatelné nějaké klady, zápory. Já myslím, že by to bylo na dlouhou
diskuzi. Veřejně Česká národní banka s ministerstvem financí vždy ke konci roku, většinou to bývá v prosinci teda, publikujeme takzvanou, nazýváme to analýza sladěnosti české ekonomiky s eurozónou, kde se snažíme hodnotit, jak by dopadlo na českou ekonomiku, kdybychom přijali euro v České republice. Není jednoduché říct si, co je pozitivum, co je negativum, protože každý z nás to vnímá jinak. Jo, uvedu vám příklad. Nepochybuji o tom, že lidé, co hodně cestují, a jsme blízko polských hranic, tak kdyby bylo euro v České republice, v Polsku, kdyby tomu v Německu, tak nepochybně pro nás, pro lidi, co takhle cestují a neplatí platebními kartami, jo, platíme hotovostí třeba, a nebo když bychom kupovali, dejme tomu, ty rohlíky a mléko v Polsku nebo v Česku, abychom všechno měli v jedné měně, asi by pro nás bylo jednodušší mít tu jednu měnu. Ale na druhou stranu, kdybyste byli majitele směnárny, která žije právě z té konverze polských zlotých a českých korun, byste to viděli jinak. Jinými slovy, není jednoduché říct, co je pozitivum, co je negativum, a proto ČNB nedělá tyto analýzy typu, co je plus, co je minus, ale dělá posun v čase ve smyslu, co by se stalo s českou ekonomikou, kdybychom se vzdali samostatné měnové politiky. A samostatná měnová politika znamená to, co jsem před chvíli prezentoval. Že jste plně závislí na tom, jaká měnová politika z pohledu úrokových sazeb a z pohledu kurzové politiky bude stanovena, a ono se jednoduše říká ve Frankfurtu, ale ono to je úplně jedno, kde, v jaké zemi. Podstatné je, že bude stanovena pro nějakou skupinu zemí, které v eurozóně jsou. A dnes máme 19 zemí. My bychom byli 20. A položte si sami otázku, jestli opravdu těch 20 zemí fungují velmi, velmi stejně, velmi podobně. Jestli opravdu je to optimální měnová zóna. A na to si každý ekonom musí položit tu otázku a klát si dál otázky. Fajn, asi není to optimální měnová zóna, ale jaká opatření musíme přijmout, aby to byla lépe fungující měnová zóna a aby ten šok, který přijde, nebyl tak velký, že to rozkmitá versus jižní křídlo, severní křídlo. Tudíž ty benefity, anebo naopak ty zápory, můžeme tady silně vyjmenovat, ale je to vždycky úhlu pohledu. Doporučuji si to takhle nastudovat, jak jsem říkal, dneska až ve 4 skončíte, tak najděte si na čnb.cz, stáhněte si tu analýzu. Nicméně ta otázka má jednu obrovskou novou dimenzi, a nevím, jestli si to uvědomujeme. Dnes už to není jenom o přijetí eura. Dnes jdeme mnohem dál. Dneska, když se rozhodnete vstoupit do eurozóny, tak vy se vzdáváte i samostatného dohledu nad některými finančními institucemi a vstupujete i do takzvané bankovní unie. Prostě ten vývoj jde dál, jde dopředu a musíme se nad tím zamyslet. I tohle to prostě je dneska potřeba promyslet. Třetí otázka, jaký je můj názor na, řekněme, některé, tady přímo zaznělo, ministry. Já myslím, že mi vůbec nepřísluší komentovat, co si myslím o některých lidech a už vůbec netřeba o těch ministerstvech. Pro mě je podstatné to, co jsem tady prezentoval na té tabuli, že byly období, kdy bohužel nebyla ideální synchronizace mezi měnovou a fiskální politikou. Měnová politika foukala do ocasu toho letadla, to byl ten tailwind, a naopak jiná konkrétně fiskální politika foukala headwinds, to znamená do čela letadla. A to letadlo co teda, jako, jo, takhle letět nebo takhle. Ideální, když ta synchronizace je tady, a to v poslední době skutečně je, prostě dneska všechny ta ekonomická, nazývá se to hospodářská politika, postavena na měnové i fiskální politice, více a více jsou synchronizovány a jsem velmi rád, musím říci, že se na základních věcech naprosto zhodneme. To, že na některé věci máme jiný názor, no to je z definice, jo? Protože oni mají primární cíl, to je míra růstu hospodářského a následně samozřejmě určitá míra zaměstnanosti, nezaměstnanosti. Naopak primární cíl České národní banky je cenová stabilita. A v rámci těchto našich mandátů se musí najít vždycky nějaké optimální mix měnové fiskální politiky. Takže vidíte, ptejte se na co chcete, já pak taky odpovím, na co budete chtít. Můžeme další kolo, 3 otázek. Nicméně všechny banky, které v České republice momentálně jsou dál, jako k dispozici, mají zahraniční majitele.
jestli by to mohlo být pro nás v budoucnu, když nastane nějaká mimořádná situace, když samozřejmě můžeme vyhrávat, jestli by to pro nás mohlo být nějaký problém? Jo, děkuji za otázku. Takže první otázka je vlastnictví bank a možnosti do budoucna vlastnictví bank. Takže zkusme druhou otázku. Ono občas v tisku proběhne takové rozdělení eura na euro 1 a euro 2. Jo, že euro 1 je pro bohatší státy, euro 2 je pro ty slabší státy v té eurozóně. A možná to není úplně tak všem jasné, kdybyste nám to mohl trošku osvětlit. A ještě třetí. Pokud ne, tak vezmeme tady od vás. Vy máte připravenou zásobu otázek. Povídejte. Bankovní unie. My ručíme vlastně za vklady v jiných bankách, v cizích zemích. No to souvisí s tou první otázkou. Takže bankovní unie. Zkusme to vlastnictví bank. Já se domnívám, že opravdu není tak důležité, kdo je vlastník té banky. Důležité je, jestli ta banka na tom trhu funguje podle všech těch pravidel, jaké má mít, jaké má dodržovat. Jedno ze základních pravidel je, že když banka sbírá vaše peníze, vaše depozita, která jsou navíc pojištěná, tak jak hodně obezřetně s nimi podniká. Platí, že čím rizikovější biznis ta banka dělá, tím vám může slibit sice větší výnos, ale vy počítejte s tím, že to nemusí vždycky vyjít ten biznis. Že prostě můžete dát do nějakých projektů, které nevyjdou. Může se stát cokoliv. A to základní princip bankovnictví je, že čím pokud jdete do rizikovějšího biznisu, tak trváme na tom jako dohled a obecně i regulace, aby ten biznis nebyl financovaný jenom z cizích zdrojů, to znamená z vašich peněz, z vašich depozit. Aby ta banka tam dala část svého kapitálu. Proč? Protože moje osobní historická zkušenost v jednom z mých prvních zaměstnání, když jsem vystudoval tu ekonomickou teorii, tak jeden z mých prvních zaměstnavatelů mi vždycky říkal, no zní to pěkně, co říkáš, a i logicky. A dokonce tomu věřím, tomu doporučení, co říkáš, kup to, prodej to. Ale abys mě opravdu přesvědčil, tak dej toho svých 10%. A to už samozřejmě dáváte jinak ty doporučení, když vám někdo řekne, dej do toho své peníze. To pak musíte si říct si sakra. To není jenom tak napsat nějakou analýzu a podepsat se pod to. To už je o to, že do toho dáváte svoje peníze. A o tom je přesně to bankovnictví. To bankovnictví, když najde nějaký projekt, tak řekne, nejenom, že to odmítá platit všechno sama ta banka, bude požadovat potom, kdo ten projekt dělal, aby tam dal taky část svých peněz, aby ukázal, že tomu věří tomu projektu, ale my navíc jako regulátor a jako dohled budeme trvat na tom, hele, tohle to je docela rizikový biznis, co děláte s tím a tím, řekněme, developerem, s tím a tím klientem, dej na to další své zdroje jako banka. A když ta banka splní veškeré tyhle ty regulatorní limity, já jsem zúvodil jenom ten jeden základní, to znamená svůj vlastní kapitál na to dát, pak máte další regulatorní limity ve smyslu, musí mít určitý stupeň likvidity, musí mít určitý stupeň takzvané páky. Páka je, že to nefinancujete všechno na dluh, ale zase na ten svůj kapitál. Pak musí mít nějaký určitý stupeň expozice. Přece není možné, aby veškeré peníze dala jenom dvěma, třema klientům. Jo, musí to mít rozvrženo, nedáte všechny vajíčka do jednoho košíku. Takže když ta banka všechny regulatorní limity splní a vydělá peníze a zaplatí své uvozovkách pohledávky za vámi, za depozitory, protože vy chcete nějaký úrok, je připraveno naprosto fér, že když je někdo vlastník, někdo majitel té banky, aby si vyplatil dividendy. A je mi úplně jedno, jestli dividendy, a ty budu úplně konkrétní, jdou do Belgie, do KBC skupiny, nebo do Francie, do Société Générale, což vlastní komerční banku, nebo do Erste skupiny, do Rakouska, která vlastní českou spořitelnu, nebo Unicredit, do Milána, která vlastní český Unicredit. Je to tak, je to prostě vlastník, který se
při privatizaci bank v těch 90. letech přinesl kapitál. Tato země neměla kapitál, to si přiznejme, neměli jsme ho, a přinesli know-how. To bankovnictví, jak vypadalo v 90. letech, bylo úplně jiné než tady. Tady vznikalo bankovnictví z prvostupňového bankovnictví a prvostupňové bankovnictví bylo, že byla de facto jenom jedna banka, státní banka československá, tam měla nějaké pobočky, z toho se pak vznikla komerční banka. Možná si vzpomenete, když ne vy, tak vaši rodiče si vzpomenou, že byl jenom de facto jeden jediný produkt, a to byla 2% vkladová knížka, pak možná byla 4% vkladová knížka, ale bankovnictví nefungovalo. Hypotéky před 20 lety, ani jedna nebyla hypotéka, neexistoval ten produkt. Platební karty neexistovaly. Kontokorenty neexistovalo. Jinými slovy, to, že tato země neměla dostatečný kapitál, neměla know-how, neměla znalosti, management, no tak to tak je. Museli, prostě jsme to zprivatizovat, přišel zahraniční kapitál. A mně je jedno, kdo je dneska vlastníkem, pro mě podstatné, že dodržuje regulatorní limity a funguje zodpovědně, obezřetnostně, stabilně. Potenciální riziko, že si vyplatí dividendy, že si vyplatí nějaké peníze, říkám, v tom problém nevidím. V čem bych viděl problém, pokud by někdo se začal chovat mimo pravidel hry a začal by vyvádět kapitál, likviditu. Ale na to je nutné mít ty kvalitní pravidla, ten kvalitní dohled a hlídat to. A pokud jenom se někdo něco takového pokusí, tak dát exemplární prostě případ. To máte i vy. Vy máte jasné pravidla ve škole a věřím, že si nedovolíte ty pravidla obejít. Pokud jo, tak dostanete hodně po prstech. Jo. Nám třeba nevadí, když se rozhodne matka s dcerou, že si vymění nějaký cenný papír, nějaké aktivum. Proč ne? Ale musí to mít jednu jedinou podmínku. Musí to být market price. Musí to být za tržní cenu. Musíte vždycky, prostě i ta matka, i ta dcera, říct si, jo, tohle to má tu hodnotu. Odborně se to nazývá arm's length. To znamená za tržní peníze, arm's length doslova znamená prostě za rovných podmínek. Jo? Když já zjistím, že KBC vlastní nějakou zajímavou věc a ČSOBka je její dcera a udělají si ten obchod, tak za tržních podmínek. Ale obecně, že by byl zahraniční vlastník těch bank, ten problém nevidím. Jo? Druhá otázka. Euro 1, euro 2. Je to zpět k tomu, co tady už zaznělo. Jestli vidím nějaký problém v tom, že přijmeme euro, obecně, a to je ekonomická teorie, já vidím problém v tom, že byste měli mít jednotnou měnu v zemi, která není optimální měnovou zónou. Pokud bych rezignoval na tuto myšlenku, že by jednotná měna měla být v takzvané optimální měnové zóně, tak pak bych mohl mít provokativní myšlenku, proč nezavedeme jednotnou měnu, a nazýváme to klidně euro 3, v celém světě. Teď by to bylo úžasné, sednete do letadla, vystoupíte v Pekingu, vystoupíte v Tokiu, vystoupíte v Los Angeles a máte jednotnou měnu. Platební karty jsou fajn, ale přesto někde potřebujete pořád hotovost. Takže prostě proč nemáme jednotnou měnu celosvětově? No, protože to není optimální měnová zóna. Každá ta země se vyvíjí jinak. Každá ta země má jiný hospodářský cyklus. A já jsem fanda pro jednotnou měnu. Ale pro jednotnou měnu optimální měnové zóny. To fanda znamená, já jsem přesvědčený o tom, že je dobře, že máme jednotnou měnu pro Moravskoslezský kraj, pro střední Čechy, pro severní Čechy, pro jižní Moravu. Jsem přesvědčený o tom, že ta koruna je fakt výhodná jako jednotná měna pro Českou republiku, protože máme určité, ale optimální podmínky splněné. Za prvé, máme relativní mobilitu. Předpokládám, že vám nečiní problém se stěhovat za prací do Prahy, do Liberce a nebo pracovat na Moravě. Prostě ta mobilita tady je, nečiní ten problém. Nečiní vám to jazykový problém. A nečiní nám to problém ani typu daňový. Známe daňový systém, jaký je v Liberci, jaký je v Ostravě, jaký je v Praze. My máme jednotné ministerstvo financí, jednotný daňový systém. Ale já si nejsem jistý, a to říkám hodně diplomaticky, jestli tento systém máme nastavený v eurozóně. Kolik máme ministerstvech financí v eurozóně? Kolik máme různých daňových systémů v eurozóně? Kolik máme jazykových bariér v eurozóně? Takže já si opravdu dokážu představit, že vytvoříme nějakou optimální měnovou zónu a otázka, kdo tam všechno bude patřit. Myslím, že to není jen o tom Moravskoslezském kraji, Středočeském,
Možná je to i o tom Polsku, Slovensku, Rakousku, Německu, ale nejsem si už úplně jistý, jestli je to třeba o některých hodně vzdálenějších zemích, kde vidím, že ten hospodářský cyklus a pak ještě takzvaný finanční cyklus je rozdílný. Jo? Takže jestli to budu nazývat euro 1, euro 2, jo, já si to dokážu představit. Klidně i euro 3 pro celý svět. Ale obávám se, že ten celý svět hned tak rychle nedokonverguje do jednotné měny. Obávám se, že ne. A říkám, jsem fanda jednotné měny, jsem. Proto jsem rád, že tu korunu máme mezi Prahou a Ostravou, jsem rád. Protože pokud bych nebyl fanda do jednotné měny, no tak si řekněme, tak neuděláme korunu 1, korunu 2? Ne, myslím, že to pomáhá do České republice, ta koruna. Jo? A dokážu si představit, že by pomáhla i společně se Slovenskem, Polskem, Rakouskem. Ale je to o hospodářském cyklu. Třetí otázka, bankovní unie. Bankovní unie je o tom, že se řeklo, hele, tady je 19 zemí eurozóny, dříve bylo 18, dneska už je 19. To dříve znamená, myslím, že letos tam vstoupila. Jo? Schválně víte, která země vstoupila do eurozóny? Takže až skončíme, berte to jako domácí úkol, jo? Ať vidíte, kam cestujete, kam můžete použít euro. Je to jedna z těch Baltic States, jo? Takže přemýšlejte, která. Říkám to z toho důvodu, že se říkalo, tak máme tady jednotnou měnu s jednotnými úrokovými sazbami, s jednotným kurzem euro vůči americkému dolaru, japonskému jenu, britské libře. No jo, ale máme různý systém dohledu v těch zemích. A je to v pořádku? Teď máme jednotnou měnovou politiku a různý systém dohledu, různé fungování bank. Tak se řeklo, vytvoříme bankovní unii, kdy takzvaný Single Supervisory Mechanism, SSM, bude dohlížet na ty nejvýznamnější banky v eurozóně a bude se dívat, jak funguje ten dohled. No, říkám, ono to vůbec není jednoduché rozhodnutí, protože vy v této chvíli vlastně odevzdáváte pravomoce dohledu do jednotného místa. Nechci to personifikovat zase na ten Frankfurt, ale je to tak, ten SSM sídlí ve Frankfurtu, a že už tam sídlí jak ECB, tak SSM. Ale otázkou je, že když ten dohled se vykonává z Frankfurtu, ale to působení je v těch zemích, jak funguje ta kooperace, jak funguje ta harmonie. Ale má to ještě jednu dimenzi, když se něco stane. A i v případě České republiky máme případy, jako je IPB, kdy prostě banka odešla z toho trhu, šla do nucené správy, vyplatilo se to z fondu pojištění vkladů. A teď je otázka, kdo se bude říkat, že se na to má podílet? Protože stále není jednotné ministerstvo financí v celé eurozóně. Není. Takže se řekne, kdo to zaplatí? Dohledy ve Frankfurtu. Banka může krachnout v nějaké zemi. Zaplatí to ten místní ministerstvo financí, když dohledy ve Frankfurtu. To jsou věci, které dál a dál se budou muset řešit. Takže bankovní unie je krokem. A myslím, že pomůže určitě vyřešit mnohé nesladěnosti v dohledu v těch 19 zemích, protože máte i do toho jinou politiku, ale myslím si, že se musí dál. Musí se řešit další věci. Já jsem říkal, že musíme řídit čas. Poslední otázku, protože je tak dvě. Poslední dvě otázky. Tři. Rychlá otázka, rychlá odpověď, protože ve svém životě ten čas musíte řídit. Prosím, vy jste se přihlásil první. Já bych si chtěl zeptat, stále si myslíte, že je dobré, že řadoví občané mohou obchodovat na Forexu, případně s finančními opcemi. Takže řadoví občané obchodování. Dobře, píši si, druhé. Druhá otázka byla tam pan. Tak bych si chtěl zeptat ohledně povinný státek, určité země momentálně plánují se vrátit k tomu systému. Ještě jednou, jaké měny jste říkal? Podložené zlatem. Jo, podložené zlatem. Zlatý standard se to nazývá. Ano, zlatý standard. A třetí otázka, poslední. Otázka udělám sloučená s první otázkou. Týkalo se to Forexového trhu a binárního trhu. Jo, jo. Takže první otázka, jestli je dobře, že lidé obchodují, jestli nějak rovnou říkám, no je dobře, že lidé obchodují, protože to je ta základní věc vůbec našeho života, svobody. Svobodný obchod. Každý z nás si musí říct, v čem chce obchodovat, za kolik chce směnit a tak dále. Ve chvíli tam vstupuje ten morální hazard, ta asymetrie informací, tak je nějaká regulace. Ale jinak já budu vždycky podporovat svobodný obchod. Druhá otázka, zlatý standard. Tady vám jednoznačně odpovím. Jsem plně přesvědčený o tom, že zlatý standard není cesta do budoucnosti. A řeknu vám proč. Vemte si, jak se rozvíjí dynamika obchodu, jak se rozvíjí bohatství lidí
a ukažte mi, rozvíjí se stejně množství zlatého kovu, které by to mělo být nějak podloženo. Zlato je prostě komodita. Ať se nám to zdá nebo nezdá, je to komodita. Tak jak se dříve, a bohužel teda čtu trošku jiné prameny, nečtu už moc tu historii, ale jak se rozvíjelo, že dříve se obchodovalo, a teď mě pomožte, za vzácné, nebo za obyčejné kameny, které mohly fungovat jako nástroj, jo? Fakt jako kamínky mám na mysli, pak třeba stříbro a tak, nakonec se skončilo u zlata. Prostě je to jiná životní etapa. Dneska, a to přijmeme jako fakt, že peníze nejsou podložené nějakým kovem, peníze jsou podložené tím, že centrální banka má pasiva, aktiva. Vidíte, že to není jenom tak tištěné, vy vždycky za to musíte něco nakoupit a ta bankovka, v Americe to slovo nazývají legal tender, to znamená, vy když přijdete za to jakýmkoliv subjektem, je povinnost přijmout tu peníze a vyplatit vám za to něco, ale ne zlatý standard. A ekonomická teorie, a to jsou ty 30. léta, přesně prokázaly, jak zlatý standard bohužel funguje paradoxně. A tím už skončím, já vám řeknu, jak funguje. Ve 30. letech, když přišla krize, tak centrální banky řekly, je tady krize, a v té době byly peníze podloženy zlatem, dělali všechno pro to, aby to zlato zůstalo v té ekonomice, která je v krizi. Aby neutíkalo do zahraničí to zlato, aby lidé si nebrali to zlato a neutíkali ven. Tak co dělaly centrální banky? V době krize prudce zvýšili úrokové sazby a tím pádem motivovali to zlato držet v té zemi. Jo? Vy když zvýšíte úrokové sazby, já kdybych vám nabídl úrokovou sazbu ne 0, ale 10%, 15, 50, 100, no, že byste ty peníze tady nechali, byli byste nadšení, dali byste to těm bankám. A to je přesně kontraproduktivní, když v době krize zvýšíte úrokové sazby jenom proto, abyste ten vzácný leštěný kov tady nechali, tak vy to podnikání úplně, ale úplně potrhnete, doslova zaříznete. Kdo si vám půjčí za 100% úrok v době krize a bude investovat, vyrábět? Nikdo. To je ponaučení z 30. let, že zlatý standard funguje přesně opačně. Přesně nepomáhá té ekonomice a tudíž je nutné se od něho odpoutat. A pak už je ten praktický aspekt. To zlato, které je dneska dostání, by v životě nepokrylo tolik peněz, kolik máme v oběhu. Tudíž neznám centrální banku, která by plánovala navrácení se ke zlatému standardu, že peníze mají být podloženy zlatem. To tak vůbec není. Nepleťte si to s tím, že jsou centrální banky, ale i komerční, i vy určitě doma, část, když máte pasiva, tak část svých aktiv dáváte nejenom do eura, dolaru, cenných papírů, ale i do akcí, ale i do zlata. I ČNB má 1% devizových rezerv ve zlatě. Ale to je jenom proto, abychom neměli všechny vajíčka v jednom košíku. Diverzifikujeme. Já teda žádný prsten nemám, jo? Ale určitě i vy doma máte část svého aktiva, bohatství v nějakém zlatě. Ale to není proto, že by ty potištěné papírky byly podloženy zlatem. To je jenom z důvodu diverzifikace. Prostě zlato je komodita. Nebo starožitnictví, cokoliv. Já vám děkuji za pozornost. Máme za 5 minut 11. To já stihnu i to jednání v 11. Děkuji. Panu viceguvernérovi, on přijel a říkal mi, že mi veze milion, tak jsem pokřál, tak tady je ten milion. Je to tak? Jo, bude u mě v ředitelně, je na drceny, takže příští školní rok budeme mít povinně volitelný předmět skládání milionů. Já doplním, to je právě jedna z těch funkcí, kterou centrální banka má, kvalita oběhu. Když je bankovka poškozená, zdá se nám, že by už neplnila svoji funkci, máme povinnost je tak znehodnotit, aby už dále mohla být v oběhu. Je to opravdu rozdrcený milion. Pokud se to panu řediteli podaří slepit, tak mu to vrátíme, no, mu to já vyměníme. Já myslím, že se nám to podaří. Moc děkujeme za nás. Děkuji, taky. Na shledanou.